dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě. Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Chtěl bych vám říct, že já jsem se tady přestal bát vězení v Česku. Já jsem celý život z toho měl hrůzu, jednak je to hnusný prostor, jednak se bojím, že bych tam byl klaustrofobický a vždycky to v mém životě byla taková důležitá zábrana, že jsem si říkal, neměl bych dělat nic takového, abych pak musel případně do vězení. Ale teď už tam začínám povolovat trošku. Začínám si dokonce říkat, že se začnu věnovat trestní činnosti. Ne jako, že bych někoho zabil nebo to, ne, ale nějakou šmelinu, úplatky, korupci. To si asi hodím, jednak vyděláte hodně peněz rychle a já mám možnosti, mám styky. A vyplatí se to, v Česku se to každopádně vyplatí. Nebudeme si nalhávat, tady být poctivý může opravdu být jenom blbec. A podívejte se, jak to vypadá zpětně. Tak zásadně se zavírají ty, co něco ohlásejí. Když ohlásíte zlodějnu, oni pak po vás jdou, protože to nesnášejí. To se traduje už od ODS, když měli ty černý dárce, že jo, tak jim dali nějaký ty prachy. Část ODS jako odstoupila, že to takhle nejde. Klaus to udělal sarajevský atentát, novináři taky chytrolíni, ty začali psát sarajevský atentát a pak všichni odsoudili ty zrádce, že zradili velkýho Václava zrovna, když byl v Sarajevu. Že šlo na začátku o zlodějinu, na to se všichni vykašlali. Když se sešel poradce jednoho prezidenta s poradcem druhého, Weiss se Šloufem v hotelu a radili se, kdo bude prezident, tak stíhali toho policajta, co měl na starosti tu kameru, která to zachytila. Teď komise vyšetřovací parlamentu s těma policistama už je vyšetřujou, už jsou v Brindě. No a nejhorší jsou whistleblowery. Whistleblowery, který ohlásí nějakou korupci, tak oni je pak pronásledují, soudějí, zavírají. Čili tohle nemá cenu, je lepší být na druhé straně. Jejich víc, jsou silnější, nemá cenu. A druhá věc je, když už vás zavřou, nepanikařte, Janoušek, teď druhej, ten z té lihový aféry, řeknete, že vám je blbě a oni vás pustí. Ten z té lihový aféry už po čtvrtý ho prosí věznice, jestli by nešel. Nejde, je mu blbě.